nastoupit Fizoši a připravili jsme si pro vás další video z Bike Sféry o tom, jak se neníčit u sportu. Tento díl bude zaměřený na BMX Flatland a aby toho nebylo málo, tak tady máme českého reprezentanta Martina Dražila, který je z Prahy a tomuto sportu se věnuje asi od té doby, co to tady všechno začalo. Martine, BMX Flatland je docela složitý sport, fyzicky náročný, tak nám řekni, jak často trénuješ? Tak snažím se každý den, třeba hodinku, 2, 3, 4, 5, záleží, jaký je počasí a jak to dovolí práce. Dobře, a děláš i nějaký kompenzační cvičení, aby ti třeba nebolelo zádech, aby ti nebolely kolena? Někdy Někdy se snažím cvičit. A bolí tě něco? No, minimálně, spíš jenom jako zápěstí. A vyhledal jsi někdy nějakou, kdyby odbornou pomoc? Třeba právě fyzioterapeuta, doktora? Nic zatím. Ne, nevyhledal. Dobře. A děláš teda nějaký protahovací cvičení, si říkal? Jo. Jo, výborně. Takže my bychom se podívali, jak se Martin protahuje, aby ho nebolelo v zádech, protože my bychom se na něho předtím podívali a vidíme na něm pár nedostatků, který si Martin teda nechce připustit, protože ho nic nebolí, ale my víme, co bychom s ním potřebovali ještě udělat. Ale taky jsme zjistili, že Martin nejenom to, že reprezentuje Českou republiku, ale věnuje se taky výchově mládeže tady v tomto sportu. Tak mě napadlo, jestli bychom se mohli spolu naučit nějaký triček základní. Naučím tě rád něco. Jo, bomba. Tak dáme protahovačku, potom dáme nějaký triček a probereme si ještě pár věcí. Jo? Fajn. Tak Martine, ukážeme si něco, jak se protahovat, ale ještě předtím, než si ukážeme, jak se protahovat, tak tě možná bude zajímat, proč tady mám to kolo. Já nevím, ty umíš na kole? Snažím se občas jezdit. Snad tě teda v Polsku teďka příští víkend vyklepnu, ale asi myslím, Budu že se ne. snažit. Tak, jenom aby jsme si ujasnili, proč tady to kolo je. Vzhledem k tomu, jak je to kolečko maličké, je to prostě dětské kolo, akorát trošku s jinou geometrií, tak je docela náročné se na to kolo postavit. Je to asi, když jste viděli film Kokosy na sněhu, tak než se tam ti bobisti do toho kola, do toho bobu poskládali, tak to nějaký čas trvalo, nebylo to úplně jednoduché, taky to museli Američani docela dlouho trénovat a tady právě, když si vemete, jak je to kolo smrsklé, tak tělo potom hledá způsoby, jak se s tím vypořádat. Takže potom je člověk v předklonu a tím, jak má nohy hodně vystrčené dopředu a pánev, tak potom to nějak musí kompenzovat většinou tím, že povolí břicho, vystrčí zadek a takhle se pohne v bedrech. To právě, když se podíváme na Martina, tak mu se to postupně děje. Tak, kdybys nám nevěřil, tak si prosím sundej tričko a postavíš se buď čelem ke zdi, nebo čelem ke mně. Je to úplně jedno. Když se na Martina... Jo. Když se na Martina teďka z boku podíváme, je na něm pěkně vidět, jak je prolomený tady v těch bedrech. Je to zapříčněno svalem, který začíná na hrudní páteři a upíná se až na kyčelní kloub a při jeho zkrácení právě dochází tady k tomu postavení pánve, že jakoby se má tendence zadek vystrčovat dozadu. My si s Marťou ukážeme, jak si ten sval protáhnout. Takže Martine, sedneš si teďka sedací kostí na hranu toho lehátka. Sedací kost je přesně to místo, které vás tlačí, když si sednete na betonovou zítku. Jsou to 2 místa a ty 2 místa budou teďka na hraně lehátka. Lehneš si na záda, přitáhneš si obě kolena k břichu, chytneš si je oběma rukama, nohy budou povolené, budou pracovat jenom ruce, tím docílíme, že se nám srovná pánev a teďka tuhle nohu pustíme dolů. Tohle místo se nám bude pěkně protahovat, určitě budeš cítit teďka, jak to táhne. V klidu budeš dýchat. Postupně budeme čekat, až bude ustávat pocit tahu, on buď zmizí, nebo se ustálí na nějaké stálé a neměnné intenzitě. Ty si ten cvik zopakuješ potom 5x, 6x, to samé uděláš na druhou nohu a pak můžeš jít nahoru. Dobrý, tak pojď nahoru. Myslíš, že to zvládneš? Myslím, že jo. A měl bys to dělat často. Minimálně každý trénink. Tak a co uděláme s tím tričkem? Jdem se ho naučit. OK. Tak kde jste kdo? Jdem se naučit ten trik? Já se ho naučím. Tak pojď. Naučíme se lehký trik. Jmenuje se máspin. Fakt lehoučný. Hele. Levá noha na pedálu, pravá noha na zadním begu. Jedeš.
podáš pravou ruku k levý a přihýbneš. A to samé. Jo? Tak pojď to zkusit. Dobře, nejdřív to ukáž. Dobře. A takhle to vypadá. Tak já to tady zkusím. Takže váha na zadní, zatáčím. Škoda. Tak ještě jednou. Ještě jednou. Můžeme obrazit řetka. Jo. Ale asi to nechám trochu. Tak já to teda zkusím. Tak pojď, jdeme. Říkáš, jedna noha vepředu, druhá vzadu. Ty už to asi někdy dělal. Když se rodím, tak to všichni říkají. Tak a jdeme, ukaž, že se těší. Když tak ne. Krás. Já když to nevidíš. Tak. No. No, něco těžšího jsem dělal, něco těžšího. Tohle nebude těžší. Pojďte za mnou, rozloučíme se s našimi divákama. Tak vám teď děkujeme za tvůj čas, že jsme to tady spolu zvládli. Doufám, že to pro vás bude přínosné. A budeme se na vás těšit zase v dalším díle, jak se není učit při sportu. Ahoj. Čus! Můžete. A jak mám stát? Takhle jako East Coast Bait Shop. Můžeš se mě zeptat, proč ty mám kolo. Ty míš na kole. Počkej, to dáme. Nemůžeme, jo? Mhm.